si Slavku. Už to jdu vypnout. Tak jo, kluci, konec práce. Tak, jak si myslíte, že pokračuje stavba kuchyně? No, docela to jde, až na to, že nějaký inteligentní muž pravděpodobně zavědil tyč a teď to tam nejde. Straight ahead on the path we have before us, day by day, soon.